Hezké odpoledne i u sportu. Španělský tenista Rafael Nadal vzdal kvůli natrženému břišnímu svalu start v pátečním semifinále Wimbledonu proti Australanovi Nicku Kyrgiosovi. Přišel tím o možnost vybojovat třetí titul z turnajů Velké čtyřky za sebou a o šanci skompletovat takzvaný kalendářní Grand Slam. Ve slovenskou noc se proměnil letošní draft NHL. Vůbec první volbou se stal slovenský útočník Juraj Slavkovský a dvojkou jeho krajan obránce Šimon Němec. Nejlepším českým hráčem byl David Jiříček, kterého si ze šesté pozice vybral tým Columbus Blue Jackets. Součástí draftu jsou vždy i výměny hráčů a právě v jedné takové figuruje i brankář Petr Mrázek, který byl vyměněn. V americkém Birminghamu začaly zahajovacím ceremoniálem světové hry. Slavnostního aktu se účastnila i česká výprava. Tolik hlavní sportovní události dne. Na programu ČT Sport pokračujeme v širších souvislostech. Já vám přeji krásný den, ať už zvolíte jakýkoliv program. Vítěz posledních dvou ročníků Tour de France, Tadej Pogačar, vyhrál šestou etapu a ještě před první vrchařskou zkouškou se oblékl do žlutého dresu lídra. Podrobnosti před sedmou etapou dodá kolega Ivan Mejcký, který je přímo na místě. Argentinský fotbalista Angel Di Maria bude po odchodu z Paris Saint-Germain působit v Juventusu. 34-letý záložník už podle klubového Twitteru přiletěl do Turína, kde dnes podstoupí lékařskou prohlídku. Poslední den evropského šampionátu atletů do 18 let získala česká výprava další medaile. Nejcennější kov vybojoval půlkař Jakub Dudycha. Čeští junioři zvládli kvalifikaci mistrovství světa ve vodním slalomu a kompletní 12 českých lodí postoupila do semifinále. Nejlepší byl kajakář Štěpán Venc, který svůj závod vyhrál. V pražském Ládví pokračuje mezinárodní turnaj v plážové házené. V kategorii juniorů a juniorek se hraje evropský šampionát a české výběry za sebou mají rozdílně úspěšný vstup do druhého dne. Tenisový Wimbledon byl letos zakletý pro hodně českých tenistek, které na něj kvůli zranění buď neodcestovali, nebo jej hráli se zdravotním omezením. Přesto se na něm český tenis nestratil, a to díky Marii Bouskové, která na travnatém Grand Slamu došla až do čtvrtfinále. Ví se o vás, že žijete na Floridě, tak kde je vlastně vaše základna? Nebo tam, protože vím o vás, že jste vlastenka, vždycky vás vidím s Českou na Wimbledonu. On je to tak trochu jiný turnaj, stejně jako Británie, tak trochu jiná evropská země. V čem konkrétně se to pro vás nejvíc líbí? To bylo jasné, ale z tenisového, jak jste se cítila v těch zápasech? Že si racionálně vyhodnotí, že ten míček už nedoběhnu a asi je to správně, ale u vás jsem něco takového neviděla. Na kurtu je to vidět. Co v životě? Je to vlastně součást vaší povahy i v životě, nebo jste to musela dostat v rámci nějaké tenisové? Že ve vás vidí větší potenciál, že můžete být dál. V čem budeme držet palce, jak jsem říkala, budeme to vysílat. Každopádně děkuji za rozhovor a hodně. Takové byly dnešní polední sportovní zprávy. Mějte se krásně a nashledanou.